FOSFA, generální partner českého olympijského týmu a sponzor pořadu. Adrenalin, jako 100% je to adrenalin. Někdy se určitě trošku bojím, protože na některých dráhách se padá a člověk ví ty místa, tak se nám trošku víc přidrží hnedka. Pamatuju si ve Whistleru v roce 2018, na mistrovství světa 2019, tak to bylo přes 140 km za hodinu, když jsme se otočili. Chápu, že to vypadá nebezpečně, myslím si, že i to nebezpečný může být, ale možná si to jako nepřipouštím, ale nevybavím si asi nějakou chvíli, kdybych měl strach. Myslím, že na bobech všichni milujeme tu rychlost, ten adrenalin, tu týmovou práci a celkově to zrušení jako z té jízdy. To je, myslím si, nepopsatelný a ničím jako nenahraditelný. Bobby dělám proto, protože mě fascinuje ten adrenalin, ta rychlost v tom bobu a je to takovej prostě chlapský sport pořádný. Tak ta týmovost v tom bobu je určitě důležitá, hlavně na tom začátku, protože tam se ten těžký bob musí rozjet a prostě čím větší je souhra těch čtyř lidí na tom startu, tak tím plynulej a rychlej to vlastně odjede ten bob. Myslím si, že naše silné stránky jsou, že jsme rychlí, jsme všichni bývali atleti, tak to by snad mělo být naše největší přednost. Kolem 40 km hodině tak se naskakuje a pak třeba konkrétně na který dráze většinou to dosahuje přes 130 km hodině, třeba ve Svatém Mořici přes 150, takže jde to pak pěkně rychle. Emoce, když jdu do bobu, tak tam je jich docela hodně. Tam se míší tak trošku strach, respekt z ty dráhy, ale zároveň jako se těším prostě na ten adrenalin, na tu rychlost, ještě to sjedem a všechno prostě se tam míchá. Moje role jako všech ostatních třech brzdařů tak je co nejvíc rozbít ten start a dát ten nejlepší z toho startu, no, pomoct tomu pilotovi. Moje role je pilot bobu a já řídím ten bob. Takže docela zodpovědnost za to, abych ty buď jednoho nebo ty tři za sebou pořádku dovez do cíle. Dominik vlastně disponuje talentem, pílí 100% fokusem vlastně na to řízení a dává tomu všechno, takže vzbuzuje ve mně vlastně jako víru ve výsledek dobrý. Je to pomalý dneska, tak je teplo, chlupatý led, aspoň to poslouchá, no. Dominik má ten dar v rukách, jako říkám, děláme s ním už, děláme šestý sezon spolem, top starty, top šestka, tak myslíme, že to dál pokračovat, a jednak trošku se to zastavilo kvůli tomu, že měl nějaké něco za dama, a teďka jde to jako už, myslím, že se to rovná a pokračujeme jako dopředu. Taká jedna z nejvíc technických drah na světě. Hodně mladých lidí se toho bojí. Jako my tu drahu máme najezdženo tady, možná říct, že to je naše domácí draha. Myslím, že můžeme pobojovat o nějakou desítku v tom týdnu. Pilot s trenérem vždycky před každým tréninkem i před každým závodem tak si prochází tu dráhu. Je to z toho důvodu, aby si znova oživil paměť a oživil si ty jednotlivé zatáčky. A fakt v každý zatáčce si prostě s trenérem řekneme, co kde mám dělat. Ale nezabrzo, ne tam, kde on je, jenom posunout to tady.
trošku dalej, jakieś 2 metry, odewrzeć, jo? Dneska je chlupaté, tak můžeš řídit, udělat, co chceš. Na závod ten led bude úplně tvrdý, jiný, a to řízení je úplně jiné. Tak ty tréninky pomáhají hodně, aby jako se do toho připravit, ale no stejně každý kart je to jinak. Pro mě je to vlastně jediný možný trénink, jak si to jako představit ten průjezd předtím, než jedu tím bobem. Jedna jízda trvá prostě minutu, jedeme 130 a já musím být prostě 100% soustředěný na tu jízdu. A 37 star, takže splněnej plán, vole. Dobrý. Kokosy na sněhu jako slyšíme často, ale já, že by si z toho dělali srandu, to si nemyslím, to spíš naopak jako ten film je jako super, že jo, to je prostě, my jsme rádi za to, že je vůbec. Já si doufám říct, že na nás docela letí holky, protože nás baví posilovna, nás baví trénovat v létě, ukazovat to na Instagramu, máme prostě vysportovalý těla, takže a rádi se předvádíme, takže tak. Třeba zrovna na Instagramu, tak na mě jako kouká spoustu lidí jenom z toho důvodu, že sledují ten trénink, že sledují prostě to, co tam máme za fotky jako z léta. S čím bych odjížděl z olympiády spokojený, je top 10. Jednoduše. FOSFA, generální partner Českého olympijského týmu a sponzor pořadu.